připravujeme start posledního sprinterského závodu na rovince a velmi zajímavého 60 metrů hladkých junioři. Jenom upozorňuji, rekord mistrovství a český rekord drží Marek Bakalář z roku 2014 časem 6.70. A startovat zde budou v první dráze, vlastně uvidíme 8 nejrychlejších juniorů v letošních roce. V první dráze Jan Beneš, Olymp Praha. Druhá dráha Sokol České Budějovice, Tomáš Němej, světo čtvrtý. Ve třetí dráze Spartak Praha 4, loni třetí dorostenec Tomáš Nevole. Dráha Kladno a loni mistr České republiky v kategorii dorostenců, letos třetí nejrychlejší junior Matěj Krseň. A teď pozor, pátá dráha a Kolín tam reprezentuje Štěpán Hampl, letos 6.72, dvě třetiny za nejrychlejším časem juniorským, páté místo ve světových juniorských tabulkách a bronzový medailista z mistrovství České republiky mužů. Šestá dráha Kolínský a sedmý na mistrovství republiky mužů, ale to z druhý nejrychlejší Stanislav Víra. Sedmé dráze domácí reprezentuje Jan Vácha. Osmá dráha Olymp Praha Adam Havlas. 8 nejrychlejších juniorů a všichni na startu ve finále. Šestá dráha, to znamená Hampelíra, rekord nepadl, 6.79, taková oprava tam určitě nebude, ale spíš dovyhrál. Tak ještě tam byl samozřejmě Krsek, ano, Matěj Krsek, podkles, Matěj Krsek, Kladno, 6.81, jak se Křiváň to viděl perfektně a takže obhájil vlastně loňský titul z kategorie dorostenců, si převedl do kategorie juniorů. Druhý Štěpán Hampl 6.82 a třetí Stanislav Víra 6.86 a další výsledky už opět máte na světelné tabuli, kluci běželi perfektně pod 7, já myslím celé finále, jak to tady koukám. Kromě posledního nebo osmého Adama Havlase, všechno pod 7.